Nemůžeš. A značit to prostě světlo tak akorát, buď co nejblíže, jak kdyby, ale tady a, už ne. Tak se budu přichytávat pravou ruku, tak už jdi tam, já to točím. To a tady Adam, a zastav se tady někde přede mnou, jo, a ty mnou bys tam byl už potom. Já to tam vleze, to je jasné. Ale to po sebe, to je zase taky jasné. No víc. A oh, ještě radši. Ultimate cliffhanger. Yes, baby. Come on, come on. Yes. Good job.